nechápu, jak právě dnešní den můžete jednat o těchto věcech a vstoupit vůbec do jakéhokoliv kontaktu s těmito lidmi. Myslete trochu státnicky, rozumíte? Pane ministře, ty pasy zde leží od Mnichova. Je to otázka lidskosti. S tou mi právě dneska dejte pokoj. Existenci těchto pasů jste mi měl hlásit i hned, jak jsem nastoupil úřad. Ušetřil byste mi dnešní hovor. Dejte je zničit. Bezodkladně. Pardon, pane ministře. Odjezd zvláštního vlaku do Berlína byl stanoven na 6:00. Bohužel, předpis je ve státě silnější než rozum a slušnost. Zvláště za tohoto ostrýho berlínského větru. Ty pasy už neexistují. Na komže? Kom, co mě? Kom? Der traut dir nicht. Der hat auch keine Papiere. Na, dem fehlt die Hundemarke. Da kommen Sie. Nichts. Gehört. Und jetzt bitte, Jenny. Člověče, tam, postru, po světě už 70 let, myslel jsem, že mě v životě nic nemůže překvapit a vždycky znova čumím jako malé jarda. To je přece bouda, rozšmiknout nás a pak sežrat. Víš, že to je konec? Úplnej konec. To, co jsme se Zdrasláva vítali, je fuč. Tohle napřed spál a tam to jdi pošeptat ministrovi do ouška. Jde záchod do Berlína. Chvalkovský, já začínal pod Erntalem na Balplace ve Vídni. Znal jsem Berchtolda, Andrašiho a tady Bereše a Kroftu. Těm taky nikdy nebylo rady ani pomoci. Tebe je na tomhle bydle škoda. Když nerovnou ministrem, tak bych tě udělal aspoň poradou. A víš, že by to nebylo marný? Tohle jsou poslední adresy, samý spolehliví soudruzi. Tak kdyby něco neklapalo s novými kvartíry, obstará to Lojza. Lojza? To z toho je Pepík. No tak Pepík, no my mu říkáme Lojza. Lojza, vlastně, jak ty se doopravdy jmenuješ? Mojmír Paduánský, ale je zima, nemáme čas. Tak kdyby se cokoliv stalo, tak volejte do špitálu, mám službu do zítřka do večera. Wir danken dich beim Lande für Sattel hier. Wir tagen heute zum ersten Mal dort. Du kommst doch mit. Musím mluvit s některým z našich soudů, to víš direktivy, aby člověk něco nezbrdnul. Přijdu za váma k pošovní. Aber beeil dich, wir ziehen heute Abend noch um. Hermann, komm. Euler Franz, geboren 11. Dezember 1899, Regensburg. Die Partei ist seit 3 Monaten nicht mehr nachgetragen worden. Der Entschluss des Führers war ein sehr plötzlicher. Sehr dürftig. Bevor sich der Führer zur Tat entscheidet, wird er ausgerechnet Sie fragen, ob Sie auch maschbereit sind, was? Der Führer verlangt ganze Arbeit. Also Hals und Beinbruch. Und brechen Sie sich nicht das Genick. 8 Minuten Verspätung. Oh, verdammt nochmal! Ist doch keine Judenschule, hier wird gearbeitet! Mein Schwanz, ey, was das war! Das ist doch kein Skatverein! Hier, hören, Aufstellung nehmen! Kameraden,
Der Befehl des Reichsführers SS lautet: Sämtliche ehemaligen Bürger des Deutschen Reiches, die von hier aus eine aktive feindliche Tätigkeit gegenüber dem Reich und unserem Führer ausüben, also die Emigrantenlumpen, sind sofort festzunehmen. Deckname der Aktion: Kanarienvogel. Mit der Durchführung bin ich beauftragt. Also, höchste Alarmbereitschaft. Der Führer hat das Schicksal dessen, was sich Tschechoslowakei nennt, unwiderruflich in seine Hände genommen. Halte! Halte! Stunde Null. Berlin gibt Signal. Präsident Publik Dr. Emil Hacher reiste vom Masaryk-Bahnhof mit einem Sonderzug nach Berlin zum Besuch des Reichskanzlers Adolf Hitler ab. Den Präsidenten der Republik begleitet auf seiner Reise der Minister des Auswärtigen... Pro vás je to málo, pro mě akorát. Jo, mimo jiný tohle okno nejde zavřít, tak to zavírám. Tímhle, takhle, no. Já vím, o co kráčí, tak žádný dlouhý řeči. A jako doma. Vítzuhause, ahoj. Vítzuhause, Vítzuhause. Immer muss ich irgendwo Vítzuhause sein. Nur zu Hause, da darf ich nicht zu Hause sein. Lieber Professor Adler, dieser Mensch hat uns doch geholfen. Schön, dass wir hierher gehen. Ja, er ist ein großartiger Mensch. Wir treffen hier viele anständige Menschen. Die Partei hat mich sogar nach Prag gerettet, obwohl ich kein Mitglied bin. Aber wie lange muss ich mir noch helfen lassen? Immer und immer wieder. Ja, ich weiß das alles. Aber immer marschiert noch Hitler zack und zack und zack und zack. Du hältst sie wohl für unbesiegbar, oder? Ach, das hat doch damit gar nichts zu tun. Ich bin müde. Einfach müde, das ist alles. Die Partei hat dir ihr Vertrauen geschenkt und du benimmst dich. Das grenzt ja schon an. Komm, wir sind eigentlich immer umzingelt. Uns geht durch. Ich kenne das doch seit 18. Rote Ruhrarmee, Straßenkämpfe, die Nazis. Natürlich geht das manchmal halt an die Nerven. Aber wir sind da. Nicht wahr? Du hast recht, Genosse. Jetzt heißt es, mit Mann und Rosse und Wagen neue Stellung beziehen. Lass das jetzt, Genosse. Wir müssen die Nummer unbedingt herausbringen. Wir sind ohnehin im Verzug. Zuerst die Organisation. Tja, Genossen. Das ist auch notwendig. Der deutsche Kapitalismus macht mit Hitlers Stiefeln einen weiteren Schritt zum Krieg. Scheinbar unaufhaltsam. Die Völker kommt es immer teurer zu stehen. Ihre besten Menschen. Die Parteilinie ist doch klar. Das Denken überlassen Sie gefälligst dem Führer. Der spannt den Bogen nicht ohne zu schießen. Er schießt er ohne den Bogen zu spannen. Deswegen bereit sein, Befehl erwarten, durchführen. In der ersten Phase keine Kräfte zersplittern und die Spitzen konzentrieren. Mehr Leute kann ich Ihnen dafür nicht geben. Es handelt sich zunächst um 18 Funktionäre der KPD. Herr Hitler, Befehl ausgeführt. Ordnerkommando zur besonderen Verwendung angesetzt. Zu öffnen genau bei Anbruch der Stunde X. Zu Befehl. Punkt 21 Uhr stehen die Männer unter dem Befehl höchster Alarmbereitschaft. Und das ist klar. Von nun ab sind Sie Ausführung des Organ der Staatsmacht des Dritten Reiches. Heil Hitler! Nein, Genossen, so geht das nicht. Da wären wir wieder reingefallen. Sie mit brutaler Gewalt und wir mit Tinte und Papier. Voriges Jahr in Wien, noch vor dem Anschluss, haben Sie uns wie Kaninchen gejagt. Na eben, das darf uns in Prag nicht passieren. Dass wir Ihnen nicht wieder in die Hände fallen, darum geht es. Ja. Wir haben von der KPC neue Adressen bekommen. Bis morgen früh müssen alle umgezogen sein. In 5 Jahren bin ich 20 Mal umgezogen. Wer hat sich nicht so viel herumgetrieben wie ich. Ohne Pässe nach Polen bei der dortigen Regierung. Dann fahren wir doch lieber gleich nach Berlin und sparen den strapazierten Weg. Aha, in Polen. In Polen gibt es 2 Möglichkeiten. Entweder Sie lassen uns da oder schicken uns per Schub ins Reich. Wenn Sie uns ins Reich zurückschicken, gibt es für uns wieder 2 Möglichkeiten. Entweder Sie schlagen uns gleich tot oder stecken uns ins KZ. Im KZ gibt es wieder 2 Möglichkeiten. Du immer mit deinen Witzen. Ein Witz kann niemals schaden. Jedenfalls Schluss jetzt mit der Halblegalität. Ja. Ja? Für Sie. Ja? Weitermachen. Die Rangabzeichen der Sturmführer werden Sie wohl da haben. Komm, machen Sie, was Sie wollen. Ich brauche die Uniform morgen. Was? SS-Offizier geworden? Ja, das hier, was soll der Fratz? Das hat man uns aus Berlin geschickt. Halbe Toni, 14. März 1920 geboren. Jetzt aber 19 Jahre alt. Eltern auf der Flucht erschossen. Muss ein hübsches Ding geworden sein. Das interessiert uns wohl im Augenblick nicht. Befehl ausgeführt. 6 PKW für die Operation Kanarienvogel bereitgestellt. In Ordnung, Friedrich. Burschenschaftsappell ist ausgerufen. Wohin geht ihr denn? Zu Hause sagen, dass wir diese Nacht nicht heimkommen. Ah, wir sind gleich zurück. Bis dann. Halt!
tohle je po celý Praze. Jej, Honziku, kde jsi byl? Tam musí být zima. Pojď do tepla. Spala jsi jak tudy. Probudím se. Šmatnu vedle, no jak mě ten sen oklama. Venku se něco chystá. Ne. Představ si, že ty pakoci v uniformáti... Nemluvit, nemluvit. Mimo těchto pěti čtverečních metrů není svět. Nezvedej poklo. ...nad západní Evropou bude k nám proudit chladný vzduch od severozápadu. Bude oblačno, v noci sněžení, místy déšť. Teploty minus 2 až minus 4 stupně. Teď ale budou zprávy. A co nám teď potom? Zavřeme dveře, zacpeme okna, zabijeme domovnici. O ničem nechceme vědět. O ničem? Nikoho? A nic? Mezi nás? Nepustíme. Byli tady nějaký Adler? Jo, ve třetím patře. No jo, samozřejmě, ve třetím. Pan Adler. Siegfried Adler. Ja, Siegfried Adler. So si přejete? Tak kouknu, pane Adler, mě to možná bude stát modrý list. Jako penzi. Tak když už, tak jestli jsou ten pravý. Já nerozumím. Ach, so. Also, augenblick. Was haben Sie im Jahre 36 gemacht? Ich bin von Oranienburg weggegangen. Ja, stimmt. Ja, und da ist Samuel Jester, Utex-Konzentrako. Wann und wo sind Sie geboren? 12. Januar 1881, Berlin-Wedding. Was wollen Sie von mir? Da haben Sie, bitte, nach tomu ještě patří tohleto. Wie viele Dioptrie haben Sie? Zwei. Ja, ich habe vier. Bral jsem to po adresách, který jsem měl na cestě z práce a vy jste byl jediný, kterýho jsem zastihl doma. Tak si s tím dělejte, co chcete. Snad se vám to bude hodit.
da vorhin gesagt? Hä? Ah, dass mir der Adler nicht gefällt. Weißt du überhaupt, was das für einen deutschen Gelehrten bedeutet, wenn er seine Dozentur verliert? Natürlich. Auch wenn es bloß eine private war? Aber wie er sich dabei hat. Und dazu Heimweh nach Deutschland. Gefühle einer 17-Jährigen. Pensionat. Darum jammern. Du kennst das so? Was? Heimweh. Ganz gewöhnliches Heimweh. Stell dir vor, ich stehe da mal auf dem Masaryk-Bahnhof bei MD zu fragen. Da hängt ein Schild dran, Berlin-Anhalter Bahnhof. Und ich erwische mich plötzlich dabei, wie ich diese blöde Blechtafel streichle. Das ist doch nicht dein Ernst. Komm, hilf mir. Sowas hat keinen Zweck. Es lenkt nur ab. Deswegen habe ich mich eigentlich auch nie richtig verliebt. Da tust du mir aber leid. Dann ist doch alles, was wir hier machen, wie Teig ohne Hefe. Wir müssen den Faschismus schlagen. Gefühlchen belasten nur. Das wäre so, als wenn ich ständig an die Lüneburger Heide denken würde. Die Farben, der herbe Duft und die Wolken darüber. Weißt du eigentlich, wie blühendes Heidekraut riecht? Ich freue mich, dass wenigstens einer unter uns ist, der den Immigrantenkoller nicht kennt. Warum hast du es ihr nicht gesagt? Jetzt war doch die Gelegenheit. Warum ich? Ich hatte doch lieber. Wollen wir ihr nicht sagen, dass wir nur für kurze Zeit wegfahren? Wiederkommen. Schön wär's ja. Kannst du dir vorstellen, dass man nicht gleich bei jedem Klingeln aufspringt? Herbeck ist da. Hast du die Genossen gesprochen? Ich stehe das hinter ihm. Mujo? Všichni jsem si myslel, že jsem komunista. Internacionalista, ale dneska jsem poznal, že jsem k tomu všemu taky ještě Ostravák. Moravská Ostrava byla dneska večer obsazena Němci. Tedy Němci fašisti, kteří nemají s vámi a s národem nic společného. Welch Ostrava ist unser! Unser Märisch Ostrava! Und wir sitzen auf dem Hintern. Entweder Sie werden Sturmführer oder Sie bleiben Zahnarzt. Drücken Sie danach Ihr Verhalten ein. Sie haben den Befehl abzuwarten!
reden! Im Gleichschritt, Marsch! Links, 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 2, 3, 4, links, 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 2, 3, 4, links, links, links. Věř mě? Tak jdu řekni, že mě miluješ. Jako sluštička. Miluješ mě, že mě miluješ. Jak mě miluješ, ukaž, jak mě miluješ. Věrně, věčně, láskou se soužím. Ne, ne, Honziku. Já chci slyšet, co každá ženská chce a může poslouchat od rána do večera každá. Tak to umí každý lepší sňatkový podvodník. A tak buď trochu sňatkový podvodník. Nemohu bez tebe být. To už je lepší. Co mimo tyhle čtyři stěny mě nezajímá. No, no, no co teď musí žít každý slušný sňatkový podvodník? Ich erkläre hiermit an Eidesstadt, dass ich die halbe Antonie, Toni genannt, 1920 in Dresden geboren, studující slavistiky na Karlově univerzitě v Praze, M-I-L-U-J-I. Ale Honzo, proč to říkáš vždycky takhle? Miluji. Doopravdy hrozně moc. Já vím. Ale proč se o to hezké slovičko musím... děkovat? No, proč? Nevíš? Nevím. Milovat. V tom slově je moc. Jenže já slyšel tolik pěkných slovíček, ale s vyčichlým obsahem, že se jich už bojím a bude se vstávat. Ne. Ale jenom tak maličko. Ne. Ne, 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 ne. So gut. Ich brauch nichts mehr. Děkuji. Já mám hlad. Víc, ještě, ještě. Já miluji teplo. Nebo dobré jídlo. Honziku. Já jsem tak ráda na světě. Toničko. Já zapomněl vypnout zvonek. Ale to přece nemůžeš, Tony. To nejde takhle. Musíš to překonat. Tony, musíš. Ti. Ti. Jinak se toho nezbavím. Víš? Nein, wirklich nicht. Ich wollte ja nichts Besonderes. Vielleicht dürfte ich den Koffer hier lassen bis morgen. Werden Sie Toni treffen? Ja, bald. Den Koffer, den sollte... Den Koffer sollte man zu Hermann bringen. Toni kennt seine Adresse. Sie soll ihm sagen, dass ich heimgehe. Und wenn Hermann schon fort ist, Lambas Atelier auf der Insel in Lieben. Wie Sie sehen, ein klassischer Beweis für die Sache mit dem kleinen Finger und der ganzen Hand, nicht wahr? Jiná se za sobou je myši. Ale i pak je ráda na světě. Ale já jsem ráda na světě. Miluji život. Život a tebe. Tebe a tebe. Tebe žádný zazvonený neodvede. Tvůj zvonkový komplex, ten chce...
jenom když zazní, nečekaně v okamžiku štěstí nebo příjemnosti, nebo... Damals. Ich war krank, weißt du. Der kalte Umschlag tat so gut. Und die hat meine Hand gehalten und... Und dann kam das Klingeln. Es tat sehr weh. Ich bin zu mir gekommen. Und die lag auf der Schwelle. Zu mir kamen sie nicht mehr. Sie hatten Angst vor dem Scharlach. Wahrscheinlich. Aber du verlässt mich nicht. Du brauchst keine Angst zu haben. Du nicht. Jsi někde daleko. Pryč. Vůbec nejsi se mnou. Vlastně bych ani s tebou být neměla. Já jsem si dnešní večer ukradla. Asi ti několik dní neuvidím. Možná dost dlouho. Ti nazis bereiten etwas vor, weißt du. Proto si nechtěla, abychom mluvili o tom, co se děje. Nziku, es ist schwer zu leben so. Als Emigrant. Deshalb bin ich für ein paar Stunden zu dir gekommen. Er ist im Anni-Clara Zetkin, Anni-Rosa Luxemburg. Já taky nejsem žádný bojovník. Snažím se být slušný člověk a ostatní mi fuk. Ty myslíš, že to stačí? Vidíš? Takhle krásně jsme mohli diskutovat, jenomže jsme dali na tebe. Není svět mimo tyhle čtyři stěny, nezvedej poklop. Für zwei Stunden. Du würdest am liebsten dein ganzes Leben darunter verbringen. Und da behauptest du, ein fortschrittlicher Mensch zu sein. A to říkáš, že nejsi Rosa Luxemburgová? Ne, to opravdu nejsem. Co je tohle? Ufr. Máme ho dát nějakýmu Hermanovi. Ty prej ho znáš, říká Ládler. Jo, byl tady. Proč to neřek? Co chtěl? Myslím, že chtěl, abych ho pozval dál. Und du hast ihn bloß, weil wir, Honziku, dieser Mensch gehört zu uns. Irgendwas musste ihn sehr gequält haben, wenn er hierher gekommen ist. Ich gehe ihm nach. Vielleicht treffe ich ihn noch. Jestli je to kvůli té cikorce, tak vám teď budu vařit pranou kávu. Ne, jedeme z Prahy pryč. Pryč. Ale černou kávu vám budu taky vařit. Jsem si tak na vás vykla. Soudružko Bošová, to se přece stává často, že se naši musí vyfestěhovat. No dobře, ale oni mě měli rádi. A já tak těžko vykám na nové. Zeman, paní Bošová, Zeman. Tak co, jak se vede? Kapky pomohly? No, nezlobte se na mě, já jsem se uvolnil až teď. Podívejte se, přišel za mnou Karas, povídal něco, já jsem dost dobře nerozuměl. Nemůže nebo prostě nechce vás vzít k sobě. No jo, ale kam je teď uložíme? Právě proto jsem přišel. Byla to jen hrozná skoda okolností. Ne, před životem se nedá ukryt. My jsme tím taky vinní. Jdi nahoru sám. Já teď nemůžu. Co bys jim řekla? Tak... Ti? Was sich da alles wieder angehäuft hat. Unser einer sollte eben nur eine Zahnbürste in die Tasche stecken. Ein Buch und Schreibzeug vielleicht. Ich würde einen guten Revolver vorziehen. Du denkst wohl, ich übertreibe. Wir deutschen Kommunisten übertreiben. Hermann, war es im Februar 33 nicht ähnlich wie heute? Der Reichstag brannte, die Straßen voller Nazischreier, aber das Leben ging weiter, als ob nichts geschehen wäre. Ich ging von meinem Stammcafé in die Redaktion, so wie du heute in dein Krankenhaus. Und plötzlich, pst, vogelfrei. Sakra, schestletscher, welche. No jo, to už jim muselo přijít do krve. Und ins Gehirn. Schnell.
vás, je pan Tillinger doma? Ne, není. Mám něco vyřídit. Jejich Krajanovi se něco přihodilo. Mám dopis a zavazadlo. Věříte, že pan Adler zemřel? Ne. Das kann doch nicht wahr sein. Also los! Achtung! Kameraden! Sie sind berechtigt, auf diesem Territorium die ersten Festnahmen im Namen des Führers und des Großdeutschen Reiches durchzuführen. 22 Uhr, Aktion Kanarienvogel läuft! Ich bin müde, so müde, dass es euch gefährden könnte. Bitte versteht mich recht, Genossen. Adler. Já chodím s Tony, tak jsem ho poznal. A tam o ten kufr, o ten měl zvlášť starost. Co je to? Vypadá to jako vkladní knížky, nebo co? Wir wollen uns jetzt mal unter der Lampe ansehen, komm. Wo haben Sie denn die Dinger her? Da, da, da. Klid, hoši, to musí přišně kam do bezpečí. Zemanek, tobě do nemocnice. Unsere Reisepässe. Das hilft uns natürlich auf der Flucht nach Polen. Natürlich, das war prima. No, vzal jsem kufr, to je všechno. Wenn Sie uns so nicht mehr angetroffen hätten. Potom... Schönen Dank, Frau Poschoba. Potom... Alles Liebe und Gute. Na Libenském ostrově nějaký sochařský ateliér. Hunderte Pässe. Hunderte Menschen leben für unseren Kampf. Sie haben viel für uns getan. Někam si půjdeme sednout a tam ti všechno řeknu. Musím si ještě teď přestěhovat. Prosím tě, teď, kam by ses... Jsem členka strany, je to příkaz. Tak proč ne ke mně? My nerádi bydlíme u popletených liberálů, víš? Na tým není spalé nočí. Přece chlap, rozumíš? Jenom ty se prosím tě o tu ani není. Jak to dopadne? Máte cigaretu? Noch einer! Aufhören! Da lang! Halo!
Praha se stává velkoměstem. Račte, prosím. Dobrost, pane továrníku. Nejsem továrník. Pane doktore, doufáme, že nás... Žádný doktor. Doufáme ve vaší brzkou návštěvu, pane konzule. Padadá, pam, padadá, padadá. No, tak teď už neujede. Teda, jestli nepojede rychleji. Zastavil by přece, nebo by aspoň zpomalil, ne? Jede pořád stejně. Ten kluk asi omdlel. Zásah přece nebyl tak vážný, to by přece neběžel s takovou váhou v ruce. No, asi čeká, až zastaví a... odejde od vozu. To by bylo ideální, to bychom ho naložili a bylo by všechno v pořádku. Jo, až na Hermana. No, jako tady, co když vede do garáže? No tak co, tak budeme za ním, tuhle situaci musí dneska každý pochopit. Ježišmarja, kdyby to aspoň jelo rychlejc. No, kdyby to jelo z kopce, tak jo. Už jako to by čvachtaní celý. Hermann, verschwinde! Das ist kein Nazi! Los, Krieger! Die gehören zur Gestapo! Verstehen Sie? Prosumite! Es geht um ein Menschenleben! 1000 Kronen Belohnung, dem, der ihn erwischt! Jsou všechno Němci. A nechte stopčáky, ať se potíčou sami. Měl bych vás sebrat pro rušení úředního výkonu. Pam padadí, pam padadá, pam padadá, tam. Nahoru, nahoru. No? Prosím, prosím. No to se přece takhle nedělá. Co kdybych byl lekavý? Tyčeme jako cedníček, že ano? No. Tak co uděláme? Půjdeme na policii? Ne, to všechno vzniklo. A co kdyby se mi tady zhebnul? Co mám mi kládat? Že jste náhodnej chodec, který přišel do auta umřít? Tuhle ruku zvednout, ať mi to tady nepokapete. Je neobvyklá doba a dějou se neobvyklé věci. Děkuji vám za svezení a nashledanou. Když už se hraje úloha lupiče gentlemana, tak důsledně to by byla špatná detektivka. Já jsem na ně odborník, dovolíte? Momentálně. No. No počkejte. Thank you.
To je tak. Jednou jsme nahoře, po druhé zas dole. A já jsem teď set sakramensky dole. Tak dole, že se musím upgebovat se. Já mám rád takový jako si ty. Mě musí lidi dávat peníze dobrovolně. Rádi. A paradí. A nečekat někde za rohem. Nebo to byla kasa? Jdi se umejte, já se ti na to mrknu, tamhle. Hele, nejsem žádnej Samaritán a nikdy jsem nebyl. Když přijdou na to, že já tě vez, tak jsem v tom kamarádičku drahé až takhle. Napomáhání k útěku, to je paragraf 4. Přechovávání, ukrývání, to je paragraf 214. A protože můj trestní rejstřík není žádná studánka křišťálová, tak toho mám bratru, 4 ručky. 4 roky za to, že jsem nezamkal to, ty vole. Tak prosím, radši nepokračovat, pokračujte. No tak rozejděte se, rozchod. Co tomu říkáš? Tak mám pocit, že jsme šlápli do hovna. Viděl jsi, jak starý zbled? Rozejděte se, prosím. No tak rozejděte se, prosím. Tak to řekněte. Rozejít. Dneska si něco začínat s Němci. To se hnedka žhavějí dráty z Bartolomějský navnitro a ještě vejš, od toho radši dám. Pojď. Tak rozejděte se, prosím, rozchod. Wo kommst du her? Ich hab unten auf Kral gewartet. Du und wer? Ja. No. Ano, nebuď simprlich, člověče. Tetetitara. Kostička dobrá, tak když se ti to nepodebere, tak to nic není. Tak podívej, půjdeme k věci, jo? Protože jsem před policií tvým spolupachatelem, tak mám nárok na poděl, jasně, logicky. Naprosto. S rozumným člověkem radost jedna. Ale jak to? To auto tam venku a tahle vila tady? To auto. No, byl zákazník. Ještě mi ho vnutili na zkoušku. No a tohle to už... Tolika židů se vystěhovala, že jsou šťastný, když člověk projeví jenom troši linku zájem. Mým fokuje třeba mít elegantní fasádu, ale teď potřebuju peníze v hotovosti. Jenomže v tom kufru není nic, ale vůbec nic, co by mělo hodnotu v penězích. No. Schön, du hattest etwas zu lange gedauert. Aber Herr Polizeidirektor hat sich augenblicklich mit dem Innenminister in Verbindung gesetzt. Dann hat es bei Herrn Minister Fischer zu spät gezündet. Im Wagen. Dr. Semmern ist immer noch nicht im Krankenhaus. Was ist denn eigentlich los? Haben Sie sie freigelassen? Die haben sie freigelassen. Und Hermann? Das war ein wunderbarer Kumpel. War? Wieso war? So ein Mensch wie er wird von denen. Na, ist doch prima. So kommst du wenigstens nach vielen Jahren wieder mal nach Hause. Berliner braucht doch die Berliner Luft. Prinz Albrechtstraße. Bestes Haus mit persönlicher Pflege. Eine gute Adresse, hm? Den tschechischen Polizisten rechne ich noch ab. Diese Leute lassen mir erstmal in Frieden. Die haben nach Vorschrift gehandelt. Das müsste ein angehender Offizier wissen, besonders wenn er alles verpatzt hat, was überhaupt zu verpatzen war. Ja. Und was soll ich morgen dem Gruppenführer Seidel sagen? Was soll ich dem Chef berichten? Glauben Sie, mir macht es Spaß, mit der runtergelassenen Hosen erwischt zu werden? Das tue ich für keinen gern, für Sie am wenigsten. Halten Sie die Klappe, jetzt rede ich! Während Sie im Knast gesessen haben mit besoffenen Zuhältern und Dieben, ist Ihre ganze Aktion Kanarienvogel vorgebaden. Immerhin habe ich einen Schneider geschnappt. Och, wissen Sie, Sie müssten eigentlich bei Ihrer Beschenktheit Karriere machen. Auf den Kopf der ganzen Organisation kam es an.
Da protzen Sie mit einem von 18. Aber das ist ja noch nicht alles. Der Knallfe kommt ja erst. Wie soll morgen meine Meldung aussehen? Gelungen 0, nichts. Dafür einen ganzen Haufen falscher Immigrantenpässe erbeutet. Und die haben wir uns wieder vor der Nase wegzaubern lassen. Mensch, Klug, ich habe keine Lust mehr, eines Morgens Gewehrläufe von vorne anzugucken. Den Anblick überlasse ich Ihnen. Ja, die Pässe in der Hand der Immigranten. Na, Sie werden sich sehr anstrengen müssen. Amen. Amen. Rechle. Wie steht jetzt das Politikum, da bin ich da gestesfasel. Spinks! Pán Bůh se lev vždycky na největší hromadu a mě jenom pech, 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 pech. Já vám doopravdy děkuju. Vypadnout, vypadnout, vypadnout. Mautsta, poklona, to byla drzost, vlez mi do auta. Prosím, prosím. Slyšíš něco? Nebudu znovu rozebírat, jak jste svým podnikáním ovlivnil moji situaci, to jste sám plně uznal, že ano. Máte v ruce zboží, o kterém se domníváte, že se nedá vyhodnotit peněz, jo? Záleží na tom, v čí ruce toto zboží je a co ten dotyčný s ním dovede udělat. S chytrým člověkem dopravdy radu se jedná. Pro váš klid chci 20-30 kusů. A na co? Pas, affidavit, vízum, ceny jdou nahoru, nový artikl, dobový artikl. Ale ty pasy jsou přece vystaveny pro docela konkrétní osoby. 30 pravých pasů v ruce a každý žít uvěří, že může opatřit taky jemu a dámy jakýkoliv prachy. A na blind. Já se budu bránit, že ne, on mě bude nutit a já se budu bránit a nakonec je vemu a on bude celý šťastný, že jsem si je vzal. Já rád pomůžu potřebným lidem. Vytěžit ze situace, to je ten, no... Je to bez rizika. Téměř bez rizika. Tak to je nemožný. Absolutně nemožný. Všechno je možný. Je to pro spoustu lidí. Dobrých lidí. Kvalitních lidí. S tím se nedá kšeftovat. Jenom žádná silná slova, něco takového na mě určitě platí. Co chci, dostanu. Tak, anebo tak. Aaaa! Tak to riskneme. Otevřte! Policie! Policie. Jsem se tady ještě ani nemohl počítat, to nemá smysl, to návladní nemá rán. Zbytečný štrapící romány. Co je, pánové? Tady u vás je náš přítel, který mu se stalo, se mu přihodilo. No je tady u vás král, my bez něho nemůžeme odejít. Potřebuje pomoc, je zraněn. No pánové, když už doktor Drina i porotříka kopou slušné lidem do dveří, tak to neříkám nic. Příteli, máte tady návštěv? Voilà. Král! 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 Los, raus! Na los, komm und mach schon!
Nazas. Morgen kriegen wir das Bankraster gefängt. Pinder schicken wir sowieso gleich nach Berlin. Die Gestapo erledigt das schon. Du hör mal. Stimmt das, was die Bolschewisten über die Gestapo schreiben? Du warst wohl noch nie auf einer Schule. Also im Kursus war ich aber. Nur für Organisation. Unser Kursus hat mit einem Goebbelswort angefangen. Wo gehobelt wird, da fallen Späne. Also hobelt die Gestapo. Hast du mal eine Zigarette? Du, ich muss endlich mal ausbrechen. Ich piesack das schon die ganze Nacht. Nach links ist er getürmt. Ja, du hast gewonnen. Da warten Heinz und dieser, wie heißt er doch? Drechsler. Ja, Drechsler. Also passt auf, umzingeln, verfolgen, bis er uns zum Führungskern bringt. Absolutes Schießverbot. Die oben sagen, er sei ein ziemlich großer Fisch für uns. Tak jsem se zdržel nového nic. Ten karcinom je dobrý? Nějaká slečna vás scháněla po telefonu. Co? Přijde za vámi. Snad Halbeová. Pacient, já už... Tony Halbeová přijde. Keringer taky. Plötzlich. Vogelfrei. A všecko je jiný. Lítáme tu jako ve filmu. Slušným lidem kopem do dveří. A jsme rovnýma nohama v ilegalitě. No. Do Mnichova jsem dal 100% na tvůj odhad ženských. No, teď i na politiku. No a? Mrzí tě to moc? Člověk se nerad vzdává vždytých představ. Prosím. To bolí. Jestli chceš, já to za tebe dosloužím. No. Děkuju. Ukáž.
Já ti ten kufr ponesu. Ne, ne. No. Liebst du ihn? Sehr. Ja. Dann muss er wohl in Ordnung sein. Wenn du ihn liebst. Počkej, počkej. Ten kufr musí na zem. Tady ti ho nikdo neukradne. Aha. Sedni si. No. No vidíš, pan doktor už je taky tady. Doktor. Kde se tak zřídil? Našel jsem ho na ulici, upad. Ten kufr musí dolů. No vidíš, ukáž. Zavřete dveře. Jo. Sedněte jo. Si. Prosím vás. No sedněte prosím si. Vás. Sedněte si. Vás, doktor. Doktor. Zírek, ne. Doktor. Jak vám se? Člověče, vy máte přinejmenším zápal plic? Doktor. Doktor. A co je tohle? Kde jsi to udělal? Jak si... Já nevím, já ho našel na ulici, upad. Doktor... Nic nevím, nic neznám. Dobrou noc. Počkejte, nikam neutíkejte. Znáte... Ne. Prosím vás, jména... Jména doktorů, co tady u vás? Na to se bude muset sepsat protokol. To je průstřel. No jo, ale tak to pište, já mám totiž po kšeftu, víte? Od toho je policie. Aj je. To ne, policie... To ne. Sedněte si, sedněte si. Ne. Pane doktore, to je strašný. Pane, v rádiu. No co je? Už jsme prodaný, Hitler. Pojďte, dělejte něco, prosím ale, vás. Sestřičko, sestřičko. Okamžik. Co Hitler? Tomuto postupu se nelze vzepřít a nesmí dojít k žádným incidentům. Neboť každý pokus o odpor by byl potlačen se vší brutalitou. Všichni velitelé zůstanou u svých jednotek, které budou odzbrojeny. Žádné letadlo, vojenské ani civilní, nesmí opustit letiště. Velitelé vyčkají u svých jednotek dalších rozkazů. Všem občanům. Na rozkaz prezidenta republiky oznamujeme, že dnes o 6. hodině dne 15. března obsadí německé vojsko Čechy a Moravu. Více než kdy jindy vás vyzýváme, abyste zachovali naprostý klid, vyhnuli se srážkám nebo incidentům. Německé vojsko zahájí dnes 15. března o 6. hodině raní obsazování celé republiky. Nástup zahájí jak těchota, tak i letecké. Tomuto postupu se nelze vzepřít a nesmí dojít k žádným incidentům. Smím?
rozčilení? Vy jste nekuřák, že? No, tak je to lepší. Wir müssen sofort erfahren, wen Sie noch erwischt haben. Obmann. Na, ich kann doch nicht einfach hier herumhocken. Počkej, Otto. Podívej se, já jsem, ich bin mehr Wissenschaftler als Politiker. Warte, bitte, warte. Für beide gilt. Zuerst analysieren, ja? Und dann handeln. Hoši, všetko v pořádku, za hodinu nás čekají. Was passiert? Thieringer, Toni, Zeman können höchstens Chaos machen. Zurückschlagen nur mit der Partei.
Jirko, mám tenhle případ. Přišel chlap s průstřelem paže a pak zasutek. Tak by se tam mělo hlásit, ne? A ke všemu mi ukradl zimník, člověče. Takovýma blbostma na mě dneska nechoď, prosím. No, ale nakonec jsem se oblíkal, přihlášený nebyl, vypadal jak blázen. S tím kufrem. S jakým kufrem? Jak vypadal, prosím tě, kdy tu byl? Vypadal septický, průstřelevý paže. Ne, jak vypadal? Jak je to s tím zimníkem? Je pryč? Ne, přišel v zimníku. Ne, nepřišel. Král byl tady v nemocnici. To je pro tebe, mluví německy. Zeman. Hermann volá. Já? Já. Co je s ním? Já? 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 Ať připraví sanitku. Ich muss sie ablenken. Weg vom Atelier. Irgendwie. Nein, keine Dummheiten. Den Jungen und den Koffer. Pässe, geordneter Rückzug, weiterkämpfen. Noch früher ist immer schon. Die Notrufe, ja. Nein, die überhöre ich nicht. Ich weiß noch nicht wie. Ihr werdet schon sehen. Salut, Otto. Otto. Salut. Kommt raus. Hört ihr nicht? Kommt ans Licht. Zeigt schon eure Gesichter. Gesichter von Lumpen. Gesichter für Ratten zu schlecht. Hört ihr mich? Es kommt der Tag, habt ihr gesagt. Es kommt der Tag, an dem alles Menschliche gegen euch aufstehen wird. Ihr entgeht der Rache des Volkes nicht. Hört ihr? Ihr schwarzen Schweine. Hört ihr mich? Hey! Hört ihr? Ihr braunen Haufen aus Hitlers Mist. Halt Maul! Lach nicht! Warum nicht? Ihr seid doch lächerlich. Kennt ihr den Witz von den zwei Möglichkeiten? Hat ja keinen Zweck. Ihr seid zu dumm. Euch wird erst ein Licht aufgehen, wenn ihr alle wirklich oben seid. Wie in dem Witz. Entweder am Laternenpfahl oder an soliden Galgen.
Reisepass auf den Namen Hermann Schneider. Ein Toter mit dem Namen Hermann Schneider. Ein Untersturmführer mit dem Namen Franz Kluge. Ihre Ernennung ist bereits unterschrieben. Sodass der Verlauf der Dinge sich beträchtlich vereinfacht. Das Kriegsgericht arbeitet schnell. Ab für den Mann.